Já si myslím, že jedna z nejvzácnějších věcí, co vůbec člověku může dát společenství, tak je to, že jakoby uprostřed toho společenství je Bůh, že můžeme najít prostě ve škole, v práci a na různých místech jako plno dobrých i v důru partu lidí, dobré společenství a možná se tam někdy můžeme cítit i líp než někde ve společenství, ale ta jako základní věc toho společenství je to, že fakt uprostřed je Bůh a že ti lidi, co tam jsou, tak tam jsou kvůli tomu, že chcou žít s Bohem a potom, když přijdou i problémy, buď to ve společenství nebo v životě člověka, tak to řeší s Bohem a vlastně to, že se mají rádi navzájem, tak je z té boží lásky a to je něco, co žádné jiné, jinde nějaká skupinka, parta, společenství nám nemůže dát krom toho společenství, kde máme uprostřed Boha a to je tak něco to vzácného, proč je to tak důležitý, abychom opravdu mohli jít za Bohem, tak potřebujeme ty lidi, kteří nás této cestě budou doprovázet.